Tak, začneme s toaletním zařízením. Zde celkový pohled, mísa otevírací a rovněž splachuje. To je paráda. Záchodový papír, montážní dvířka. Montážní dvířka se dají otevřít. Plynoměr, vodoměr, kanalizace, ventilace. Ano, a dají se i zavřít. Takhle. To je špatně zavřeno. Teď je to dobře zavřeno. A nyní se přesuneme do koupelny. Nejdříve celkový pohled. Celkový pohled na koupelnu. A nyní detail soklu. Sokl. A teď detail zrcadla. Zrcadlo. Ještě světla tady nad tím takhle, hele. Světla 2, slovy 2 a zrcadlo. Je takové čtveraté zrcadlo, to je. A to je všechno. Vana, rovněž se soklem, kytka. Tak, tady je umyvadlo, tekoucí voda, teplá, studená. Rovněž zde vanová baterie, ze které teče taktéž teplá a studená voda. A zde je pračka. A končíme se závěrečným celkovým pohledem na koupelnu. Děkuji za pozornost.